Tyto plněné mini perníčky jsou tak jednoduché, že je skoro zbytečné na ně točit videonávod. Jelikož tyto perníčky peču poměrně často, tak jsem video už párkrát sdílela. Nicméně nedávno jsem přišla na drobný zlepšovák, který vám třeba také pomůže celý proces jednodušit a zrychlit. Většina mých videonávodů pracuje s těstem na hned měkké perníčky a tento není výjimkou. Přestože toto těsto není tradiční, má nespornou výhodu v tom, že formičky není potřeba nijak vymazávat díky velkému obsahu tuku. Pokud máte raději tradičnější těsto na perníčky, tak formičky budete muset nejdříve trochu vymazat olejem či použít olej ve spreji. Následující kroky jsou přesně takové, jak byste čekali. Utrhněte si malý kousek těsta a vytvořte tenkou vrstvu na dně a po stranách formičky. Vrstvu udělejte raději tenčí, jelikož perníkové těsto poměrně nabyde. Jednu formičku od každého tvaru si vždy nechejte prázdnou a odložte ji stranou, budete ji později potřebovat jako vykrajovátko. Do zdobícího sáčku s velkou kovovou špičkou si připravte povidla či jinou náplň, kterou chcete použít. Oblíbená je například Nutella. Následně pomocí zdobícího sáčku do každé formičky naneste trochu náplně. Zadní stranu jsem doposud vždycky dělala z malé kuličky, kterou jsem mezi dlaněmi rozmáčkla. Nicméně nedávno jsem zkusila vyválet velmi tenký plát těsta a pomocí prázdné formičky vykrájet příslušné tvary. Okraj sice není ostrý a rovnoměrný, ale po upečení to není vůbec poznat. Tyto perníčky bývají upečené do 10 minut, ale bude záležet na velikosti vašich formiček. Většinou se orientuji podle horní strany. Pokud je horní strana upečená, bývá upečený celý perníček. Po vyndání z trouby nechte perníčky vychladnout a až poté je vyndejte z formiček. Hotové perníčky nechte alespoň jeden den odležet a můžete se pustit do jídla. Pokud máte ale raději křehčí a sladší perníčky, doporučuji je po vyndání z formiček obalit ještě v moučkovém cukru. Perníčky následně skladujte v boxu s uzavíratelným víčkem.